Jsme bývalé ovci ležáky, která byla nacisty vyhlazena. Já jsem nedávno navštívil v Pardubicích Larišův dům. To je dům, který je velice v špatném stavu a to je dům, kde vlastně převezli všechny obyvatele z ležák a tam matky oddělili od dětí a matky zavraždili, děti odvezli do koncentračního tábora, takže dům hrůzy, neuvěřitelné, co nacisté dokázali za zvěrstva. Takže to si musíme připomínat. Pavel Sýkora, Jiří Sýkora, Milada Sýkorová mladší, Miloslav Stantejský. Tady skutečně lidi pomáhali parašutistům a potom, když Čurda zradil, tak bohužel se přesně zjistilo, kde ty lidi, co pomáhali našim odbojářům, vlastně jsou a na základě toho vlastně celá ta obec byla vyhlazená. No, Lidice a Ležáky je skutečně to snad nejhorší, co jsme tady zažili za okupace nacistů. Určitě to budu vyprávět mým dětem a přijdu se sem podívat rodinou, je to důležité, aby děti se to učí samozřejmě ve škole, ale je důležité, aby to viděli na vlastní oči.